Tak, dobré odpoledne. Moje přednáška určitě bude velmi zajímavá a poučná. Já radši ukazuju kód než slajdy, takže to je věc, kterou tady budu taky chtít využívat. Kdyby náhodou někdo se chtěl na něco ptát už ze startu, nebo kdyby někdo chtěl sdělit svoji zkušenost nebo svůj důvod, proč se přišel podívat na Rust, protože já žiju s tím, budu jenom tak koukat, jestli náhodou se někdo neozve, protože já jsem teďka dělal kurz Rustu ve Stockholmu a to v podstatě hlavně z toho důvodu, že co jsem připravil kurzy Rustu, tak si je tady v Česku donedávna ještě nikdo neobjednal, takže teprve jako se chystám dělat první kurzy v Česku a v češtině, s výjimkou teda kurzu univerzitního, kde mám nějaký předmět v Praze. Tam ten raz děláme třetím rokem. Co se týče nějakých aktualit, aktuálních důvodů, proč se tím rastem zabývat, tak pár týdnů nazpět, zrovna právě když jsem byl v tom Švédsku, tak německá firma First Systems přišla s tím, že mají distribuci Rustu v tom smyslu, jako se dělají distribuce Linuxu. To znamená, vzali Rust, udělali tam nějaké úpravy, něco dali do upstreamu, co šlo, upravili se nějakým způsobem ty nástroje a jsou připravení vlastně obsluhovat ten průmyslový svět, který je relativně přísný na to, jaký je potřeba splňovat standardy a de facto bez nich nebo bez někoho takového by ve větší části toho kritického průmyslu to fungovalo tak, že vy, když si napíšete software v Rustu, tak budete muset potom auditovat a schvalovat výslednou binárku, což je takový docela jako blbý. Jo, takže to, co oni dokázali, je, že v tuhle tu chvíli už pro větší firmy je možný, nebo pro větší subjekty je možný jít tou cestou, že vlastně si budete auditovat, že dobrý je ten zdroják, protože máte prostě nástroj, který je qualified jako do toho průmyslového světa. Kromě toho asi tak nějak jako vy, co vám stálo za to sem přijít, tak jste možná někde zaslechli, že teďka jako Microsoft mluví o Rustu, možná jste narazili na to, že je možný psát Linuxový jaderní moduly v Rustu. Znáte, je tam pár takových jako subjektů nebo různých projektů open sourceových i teda velkých korporací, který nějakým způsobem veřejně validují to, že za tím jazykem stojí nějaký význam. Já se tímhle s tím nechci úplně dlouho zdržovat, protože se chci bavit o té technické stránce, nicméně je dobrý i vědět trošičku, jestli se bavíme o nějakém jako obskurním jazyce, který používá pár lidí z nadšení typu ZIG, a nebo jestli se bavíme o něčem, co v tuhle tu chvíli je nějak viditelně na vzestupu. Jo? Pokud někdo z vás má rád ZIG, není to nic proti vám. Pokud někdo z vás má rád programovací jazyk Julia, taktéž, jo, je to věc, která je technicky hezká, nadějná a všechno, ale v tuhle chvíli jakoby není na tom vzestupu, takže i vlastně s tím Rustem se teďka dokážu dostat relativně daleko prostě do různých firem, který by jinak používali typicky C++. Jo, to znamená, jako první úplně věc, kde můžu s tím Rustem se chtít prosazovat, je ten svět, kde se v tuhle tu chvíli do dneška používá C++. Není úplně typický prosazovat se s Rustem tam, kde se používá C#, Python, tady ty další věci. Do nějaký míry se to děje, do nějaký míry jako má smysl říct si dobrý, dneska dělám v Pythonu. Najdete i v Česku firmy, které přecházejí z Pythonu na Rust. Typicky, ale se to týká nějakého jako MicroPythonu, Embedded. Nevím, jestli tady někdo je, kdo by pak k tomu třeba po přednášce mohl říct víc. Uvidíme. Každopádně číslo jedna, kam se s tím Rustem v tuhle chvíli dá cílit, jsou ty prostředí s tím C++. Průmysl. Všemožný, jo, tam ty kvalifikace teďka toho Ferrosinu, což je teda ten projekt těch Ferros Systems, který mimochodem zároveň navazují ještě spolupráci s Adacore, to znamená, je tam nějaká historická návaznost potom na programovací jazyk ADA, tak ten skutečně přináší teda certifikaci nebo kvalifikaci do automotive plus nějaký jako obecný průmyslový standardy.
Nicméně pojďme se dívat trošičku do kódu. Máme tady víc možností, jak k tomu přistoupit. Já bych chtěl úplně prvně ukázat z důvodu, že prostě pokud se zajímáte o jakýkoliv programovací jazyk, se kterým denně nepracujete, nemáte na to připravený prostředí, tak jedna z nejdůležitějších věcí dneska je vybrat si nějaký online nástroj, který vám umožní si s tím hrát. V případě Rustu velmi rychle narazíte na Rust Playground, což jsou v podstatě takhle jako dva panely. V jednom se pouští kompilátor s výstupem plus výstup nějakého programu vašeho. V jednom se píše kód. Je to jako jednoduchý nástroj, ve kterém si můžete vyzkoušet strašně moc věcí. Není to samozřejmě úplně univerzální, ale do začátku, jestli člověk chce zkusit jako tady tu věc, jestli bych dokázal napsat v Rustu, tak můžu jít a můžu si to dělat na webu z jakýhokoliv počítače. Není zase až o tolik složitější si potom udělat nějakou instalaci vlastní. Je v celku jedno, jestli máte rádi psaní kódu ve Vimu, nebo jestli prostě preferujete VS Code. V době, kdy jsem nedávno někde před půl rokem taky o Rustu mluvil, tak tam v tom VS Code to ještě úplně jako hezky nechodilo. To myslím, že už dneska je dobrý. Myslím, že JetBrains, jestli tady někdo je z JetBrains, nevím, tak přišli s nějakým ještě vlastním prostředím pro vývoj v Rustu. Takže i co se týče těch nástrojů, můžete jít po nějakých možnostech, které budou relativně pohodlný. Nicméně, i když vezmu úplně ten základ, který tady mám přepuštěný Vim, takže mám nějaký textový editor, víc nepotřebuji vědět. Tady mám vedle v konzoli, si můžu pustit, ať mi to prostě udělá build toho projektu a spustí mi to ten projekt a vypíše tady nějaký výstup toho programu. Tak i k tomu, abych se dostal třeba na Linuxu, k tomu, aby mi tady to prostředí fungovalo, tak v tuhle chvíli tím způsobem číslo jedna je teda stáhnout si z webu Rustu v podstatě instalátor nebo skript, který vám umožní nainstalovat nějaký základní nástroje. Je to z toho důvodu, abyste měli ty věci aktuální, proto tolik nezmiňuji instalaci jakoby z distribuce. Tam samozřejmě, pokud máte v distribuci dostatečně aktuální Rust, který vám vyhovuje se všemi nástroji, tak je to na vás. Jo, tady já se zmiňuji z pohledu vlastně toho jakoby upstreamu, ty způsoby, které nejsou tak oblíbené v těch Linuxových distribucích, ale tady v tom případě se to jako běžně dá použít s výhodou. Ten, jakmile si nainstalujete Cargo, tak v tu chvíli, nebo nainstalujete si ten Rust App, v tu chvíli získáváte Cargo, získáváte Rust App, který vám umožňuje si instalovat různé verze Rustu. Zná, že můžete i velmi rychle experimentovat s nějakýma jako Nightlibels, pokud vás to zajímá. Můžete velmi rychle získat cross-kompilátor pro nějaký jako embedded projekty. Takže jako ten začátek, ten start je v podstatě bezbolestný. Jo, máte tam potom nějaké otázky po tom, jak řešit, když vyvíjíte pro embedded a binárka se vám zdá zbytečně velká, co musíte udělat pro to, aby to tak nebylo a takovýhle tyhle ty úvahy. Ale do začátku, když chcete experimentovat, tak tady není s tím žádný velký problém. Já bych ještě tady na chviličku otevřel, jenom aby jsme věděli, co se tady děje. Cargo run je příkaz, já to dám asi trošku větší, ještě tady uděláme jednu takovou drobnost. Cargo run příkaz je postavený, nebo všechny ty cargo podpříkazy jsou postavený tak, aby jste mohli vyjádřit, čeho chcete docílit. Jo, to znamená, vy chcete docílit toho, že s aktuálníma zdrojákama, tak jak jste si je upravili, chcete spustit ten jediný program, který tam máte. Jo, jakmile v tom projektu jsou dva programy, dvě binárky, tak musíte určit kterou, ale prostě dokud ten program se skládá jenom z jedné binárky, tak Cargo Run je to, co vám to spustí, ale zároveň zajistí, aby ta binárka byla aktuální. To znamená, pokud vy si nevymýšlíte, pokud si neříkáte o nějaký detaily, jak v tom Rustu to chcete zbuildovat, tak se vám prostě udělá klasický debug build, co nejlepší pro nějaké ladění. Pak se vám ta binárka spustí a provede s tím, že já jsem tady ještě přidával
nějakou možnost, že se bude Cargo dívat, je to nějaký doplněk, který si musí doinstalovat, že se bude dívat na změny v tom projektu a bude vám ten rebuild dělat automaticky při změnách. Tady se zbavím jenom otravných zvuků, pardon. Takže vlastně velice rychle já můžu začít si hrát, což je taková jako věc dnešní doby. Ono vám to tady říkám, možná pro spoustu z vás je to samozřejmé, protože děláte třeba v Pythonu, tak vám to může připadat OK, tak takhle nám to funguje taky. Jo, ten rozdíl tady je v tom, že se bavíme o jazyce, který je vyloženě low level, to znamená, je použitelný ve většině případů, kde můžete použít C nebo C++. Proč říkám ve většině? Jediný důvod, proč nemůžu použít na projekt Rust, je, že už tam mám nějakou integraci, která vyžaduje některý z těch konkrétních jazyků nebo vyžaduje C, C++, protože mají třeba společný ekosystém a neumožňuje mi tam přidat ten Rust, tak to jsou jako ty výjimky. Ale ve většině případů já nemám žádný zásadní omezení. Jo, Rust nemá garbage collection, jo, takovou tu dynamickou, kdy se program v určitou chvíli rozhodne dělat si úklid, nemá žádnou jako povinnou runtime, že by ten program zaběhu dělal něco, co vy jste si neřekli. Jo, tam jenom potom v případě, že byste chtěli využívat třeba ty asynchronní knihovny, tak ty už samozřejmě tohle vyžadují. A ten jazyk samotný se může používat na ty úplně nejvíc low level úlohy, úplně stejně jako C nebo C++ nebo některé další jazyky. Tam je to trošku výjimečný, protože kdo jste někdy něco řešili v C-čkových, C++-kových projektech, tak oni typicky nejsou tak pohodlní, jako třeba v tom Pythonu. Já, takže tady vlastně proč vám to říkám, je, abyste viděli, že můžete dostat de facto úplně stejný pohodlí, jako máte u jazyků typu Python, JavaScript, nevím, kdo dneska ještě všechno Ruby, kdo všechno má ty nástroje takhle jako hezky postavený. Ale dostanete to i do toho low-level vývoje a můžete vyvíjet prostě pro nějakou embedded platformu, nemusíte vyvíjet vůbec pro Linux nebo pro Windows nebo pro nějaké operační systémy a pořád můžete využívat tady ty nástroje. V tomhle případě teda ten build jako běžný, je tam nějaká výchozí konfigurace, kterou jsme neřešili. Před tou přednáškou, tak já jsem si dal jenom vyrobit projekt, neříkal jsem o něm vůbec nic, než že se ten adresář zrovna jmenoval Project. Tady se mi vygeneroval konfigurační soubor, který já si můžu dál upravovat. Máte tady nějakou otázku toho, že když Rust přidává nekompatibilní změny, buď ve standardní knihovně nebo v jazyce, tak má nějaké edice, abyste si mohli říct, že ten váš projekt ještě je psaný třeba pro starší Rust, třeba pro 2018, tak po něm následoval 2021. Tady si napíšete nějaké závislosti, úplně stejně jako těch pythonovských Ruby projektů a dalších, a jedete. Jedna z věcí, která je tady docela důležitá, je, že pro to běžné použití, pokud se nebavíme teda o nějakých těch průmyslových bezpečnostních požadavcích, tak ten nástroj, který chcete v tom Rustu používat, je to Cargo. Je to ten jeden nástroj. To znamená, nemusíte jako u C++ začít vymýšlet, který z těch známých packagerů vlastně chcete používat, ale je tady něco, co v tuhle chvíli používají všichni. Je to pro začátek, pro práci s tím Rustem, je jako svým způsobem výhoda, že je to nový jazyk, že existuje vlastně jeden prostě mainstreamový kompilátor, jeden mainstreamový nástroj na správu těch projektů. Ve chvíli, kdy máte ten projekt, tak vy si můžete, to ještě taky provedu, vy si můžete otevřít ze zdrojáku nějaký jeden soubor, který představuje tu binárku výslednou, ten výsledný program. A potom si tam můžete udržovat další zdrojové soubory, které tvoří knihovnu. Jo, to znamená, můžete si vytvořit projekt, který je teda jenom knihovna, můžete si vytvořit projekt, který má nějaké binárky, může mít nějaké příklady, jo, je tam typicky adresář examples, který funguje rovnou. Jo, to Cargo má výchozí konfiguraci takovou, že pokud na určitý cesty dáte určitý věci, tak on si je tam najde a bude je umět pouštět. Dá se to všechno překonfigurovat,
není to potřeba ze začátku, jako není to žádoucí si prostě předělávat ten styl, jakým se ty věci buildujou. Není žádoucí volat přímo ten rastovský kompilátor. Prostě jdu, řeknu si, že chci ten program spustit. Můžu mít dotaz, jak to ekosystém? Ano, dotaz. Discovery testů, to tam je, tu kargu? Discovery testů, otázka zněla na discovery testů. Testy v Rustu jsou přímo věc, která je tam vidět, zakomponovává se. Pokud jsou ty testy menší, tak se zakomponovávají typicky přímo do těch modulů knihovních. Někomu se to nelíbí, může si udělat samostatný testovací moduly, nicméně přímo do těch zdrojových souborů a cargo test vám spustí automatizovaný unit testy takhle přímo. Děkuju. Takže v tuhle chvíli my jsme nenapsali ještě žádný zajímavý kód, nicméně máme tu něco, co funguje, něco, co běží, nějaký hello world úplně typicky a máme tu teda vedle příkazový řádce puštěný teda cargo watch, který vám bude spouštět znova a znova ten program po změnách. Stačí vlastně zapsat, uložit z toho editoru. Tím si i takhle pomocí těch základních nástrojů dokážete nasimulovat nějaký pohodlí, nějakého dobře nakonfigurovaného, integrovaného rozhraní, abyste v základu mohli prostě jít a psát kód. A bude to v zásadě fungovat podobně, jako když tady na webu si prostě řeknu, teďka to chci spustit, tak tady v konzoli si řeknu, teďka si ten program uložím a podívám se, jak se mi spustí. Samozřejmě místo toho minus x run, tam můžu mít minus x test, a v tu chvíli mě bude pouštět všechny testy a ukazovat výsledky. Takže to je běžná věc, kterou při vývoji dělám, že vyvíjím nikoliv na to, abych si hrál s tím softwarem běžícím a vyvíjím na to, používám třeba metody typu test-driven development často, vyvíjím na to, abych viděl, jestli mi procházejí testy běžně. Já můžu tím vlastně způsobem postupovat. Samozřejmě zase, když si vezmete nějaký Visual Studio Code, tak to tam uvidíte hezčí. Jo, principiálně, ale to můžete používat stejným způsobem, jenom to budete mít zavedený tak, že uvidíte přímo ve zdrojácích, kde jsou jaký testy a který prošli, který neprošli. Pojďme se podívat trošičku víc na ten jazyk jako takový. Otázka zní, proč vůbec má někdo motivaci jít a říct si, dobře, teďka máme třeba nový projekt, asi se nebudeme bavit o přepisech, tam je jako to těžší to rozhodování. Máme nový projekt, chceme ho udělat v Rustu. Proč? Vezměme si jako ten modelový příklad to, že doteďka se v té firmě dělaly věci v C++, je to někde do průmyslu nebo nějaký, jako dejme tomu, rychlý serverový aplikace, cokoliv, kde se očekává třeba nízká latence, takovýhle věci, tam, kde to C++ mělo vždycky výhody a kde ho na rozdíl třeba od těch desktopových aplikací a později webových backendů nepřevalcovali nový, další technologie typu Java, C Sharp a cokoliv, Python, cokoliv, co vás napadne. Jeden z důvodů, proč se lidem nelíbí pracovat v C-čku a C++ je to, že vám ty jazyky umožňují strašně snadno docílit programu, který je špatně a dost možná to jako nezjistíte, že je špatně. Jo? Nebo nezjistíte to během toho vývoje. Zjistíte to ve chvíli, kdy někde nastane nějaký velký průšvih. Takže už jako tradičně tady byla snaha mít nějaký programovací jazyky, které dokážou vám vydat programy, které jsou správně. A teďka vy to nedokážete samozřejmě udělat na 100% ve všech ohledech, ale vybrat takový ty jako nejhorší věci, které se vám v těch programech dějou a těch se zbavit. Tady v tom případě u toho Rustu, toho, čeho jsme se dokázali zbavit, jsou problémy s přístupem do paměti, různý buffer overflows, různý přístupy do objektů, které už jsou ve skutečnosti zrušený. A tohle to všechno jsou věci, které se velice těžko odhalují v těch programech a velice, velice těžko se odhalují jako na jistotu. Jo, takže vy si můžete to zkoušet, můžete se s tím experimentovat v testovacím prostředí velmi dlouho, ale ve chvíli, kdy to bude zákazníkovi, tak se tam ten problém někde objeví. A jsou případy, kdy ten problém je potom velký. Analyzovat to nějakýma automatizovanými nástrojem a vyhledávat ty chyby
Ano, to už se dělalo v různých jazycích. Na druhou stranu je tam ten poslední krok, který ten Rust vám dává, a to je ta garance. Jo, kdy máte program, podíváte se na něj, vidíte, že nepoužívá unsafe keyword, který vám umožňuje tady z toho utíkat, tak v tu chvíli vy víte, že ten program nebude generovat přístupy do paměti, které by byly nějakým způsobem nekorektní. Může vám je generovat kód, který nevidíte, můžete tam mít špatnou knihovnu, která v tom, v rámci toho unsafe kódu vám to jako pokazí, ale vy si můžete být jistí tím vaším kódem, že ten váš kód tohle to nespůsobuje. To znamená, za předpokladu, že všechny ten kód je jako zcela korektní, tak vy můžete zapouzdřit všechny ty detaily, které jsou unsafe, tak můžete zapouzdřit tak, aby ta knihovna zvnějšku, pokud je správně napsaná, pokud v ní nejsou chyby, což je samozřejmě předpoklad, který pak jako nemusí úplně fungovat, tak ten výsledný program by byl v pořádku. Nebo z druhé strany to můžu vzít, pokud ten výsledný program přistupuje do paměti, která už je dávno přemazaná něčím jiným, pokud zapisuje do paměti, kam nemá zapisovat, tak to znamená, že chyba je někde v nějakém low-level unsafe kódu, případně teda někde blízko okolo něj. Dotaz? Dotaz zní, jestli je safe code výrazně pomalejší. Ten safe code není pomalejší vůbec. Kontroly jsou statický. Jo, je to taková ta jako rychlá odpověď ode mě, protože ve chvíli, kdy se vám podaří napsat, aby ten program fungoval tak, jak vy chcete, kompilátorem vám to projde, jsou to takzvaný zero cost abstractions, abstrakce, který vás nestojí žádný runtimeový čas. Může vás to zdržovat při kompilaci, jo? Ale v rámci toho runtimeu teoreticky vás Rust nezdržuje ani o kousek. Prakticky je tam pár drobných výjimek typu, že třeba pokud máte vektor neboli dynamicky velký pole, tak vy nedokážete ověřit jeho hranice během kompilace, takže tam se musí přidat ten check. Jo? Tam je jako teoreticky nějaký drobný zpomalení. A druhá věc, na kterou je dobrý myslet teda v kontextu tady toho dotazu. Já mám strašně rád, pokud odpovídáme na dotazy. Jo? Takže vůbec jako se nebojte ptát se dál. Pokud bychom celou dobu jenom odpovídali na dotazy, tak já některý ten dotaz odpovím i trošku s kódem, abyste něco viděli, ale klidně to tak může být. Ta druhá věc, kde můžete narazit, je, když zjistíte, že vlastně vám to z nějakého důvodu nejde napsat tak, jak byste chtěli v rámci toho safe režimu, protože on je omezující. Jo, takže můžete zjistit, že určitý věci v určitou chvíli, v určitém prostředí se musí psát tak, že si uděláte dynamický alokace a ty sdílíte přes nějaký smart pointery. A to vás samozřejmě může zpomalovat. Takže krátká odpověď je ne, zero cost abstractions, prostě rastě super rychlej za všech okolností, nikdy vám to nepřekáží. Dlouhá odpověď je ano, je tam těch pár případů, kdy musíte na to myslet, že vlastně ještě to nedokážete dobře napsat tak, aby vám to nepřekáželo. A dají se optimalizovat ty okrajové případy, ale typicky dojdete k tomu, že ve chvíli, kdy chcete optimalizovat okrajový případ, tak si musíte napsat nějakou knihovničku nebo část toho projektu v unsafe. Jo, to znamená, unsafe vám slouží, když už jsme u toho, doplním to tady, unsafe v Rustu vám slouží ke dvěma věcem. Jedno jsou ty optimalizace tam, kde nedokážete prostě napsat ten safe program tak, aby byl tak rychle, jak chcete. A druhá věc je, když potřebujete interfejsovat s něčím, co má jiný bezpečnostní model než Rust. To znamená, například, když chcete volat C-čkovský knihovny, když chcete volat věci z operačního systému, tak na tom rozhraní vy musíte mít tu vrstvu toho unsafe kódu, který je potom safe pro tu další vrstvu. Já to znamená, vy si vždycky uzavřete ty kousky toho unsafeu, tak, aby vám to navenek fungovalo. Tak, máme spoustu dotazů, začneme vzadu. Otázka zní, jestliže mi nejde o výkon nebo o rychlost, jestli dokážu celý ten program napsat v safe Rustu. Ano, dokážu ten program napsat v safe Rustu a co víc, dokážu ho napsat relativně snadno.
Jo, ve chvíli, kdy vím, jak na to, tak ten software v tom SafeRustu se píše rychleji třeba než v tom C++. To znamená, já ušetřím čas, ušetřím si všechny problémy a jediný, co nejsem v tom jako posledním pásmu toho jako maximálního výkonu. Kdybyste někdo chtěli si to představit na konkrétním příkladu, jestli jste někdy narazili, protože jedna z výhod Rustu je paralelní programování, který zůstává právě bezpečný a garantovaný, to je potřeba zmínit. A druhá věc je, že dneska, když chcete extrémně rychlou spolupráci mezi vlákny, tak potřebujete tam mít nějakou frontu v paměti, která se nezamyká, ale která se dá souběžně číst a zapisovat. A takovou frontu máte ve standardní knihovně pro vlákna, máte nějaké alternativy k tomu v dalších knihovnách, ale kdybyste si ji chtěli sami napsat, tak vy si takovou frontu velice jednoduše napíšete pomocí vektoru a mutexu, ale ne tu bezzámkovou. Takže nejste zase v tom pásmu toho jako nejlepšího výkonu, ale pořád jste v tom pásmu jako pro většinu případů dokážu velmi rychle napsat řešení, který funguje a který je právě safe. A pak v nějakou chvíli k tomu přijdu a řeknu, hele, já potřebuji tento výkon, pojďme s tím něco udělat. A nebo naopak přijdu k tomu od začátku, budeme používat hotové fronty, které tam jsou, to je ten jako to bude nejvýkonnější, nebo dostatečně výkonný, jo, záleží zase na těch konkrétních požadavcích toho projektu a bude to fungovat. A byl tady ještě jeden dotaz někde, myslím. Určitě. Chcete vidět paralelní programování v Rustu. Za účelem, abyste viděli, že je to relativně snadný. Jo, aby jsme je porušovali. To by bylo časově náročný. Já tam potom jako práce s tím unsafem, to bych tady nedělal. Jasně. Oni ty casey jsou jako relativně triviální, jo. Já to možná ukážu trošičku jinak. Děkuju za dotaz. Ptám se jenom, jestli ještě někdo nějaký rychlý dotaz máte v hlavě teďka. Jedna z věcí, budu se držet tady trošičku toho dotazu, jedna z věcí, který já v Rustu nemůžu z principu udělat, protože mi to ten jazyk zakazuje, aby právě mohl dodržet všechny tyhle ty věci, a dělá to kvůli vláknům, ale děje se mi to i mimo vlákna. Já si nemůžu uložit více referencí pro zápis do stejného místa v paměti, do stejného objektu nebo do stejné hodnoty, podle toho, jakou používáte terminologii. Jo, ta správná terminologie v rámci Rustu, že pracujeme s hodnotama, values, nicméně jako lidi jsou zvyklí říkat jako objects, klidně tomu říkejte objects, není to problém, ale pokud chci ten objekt mít připravený, a tím objektem myslím i jakoukoliv jako košatou datovou strukturu. Já nemyslím tím jako jednu instanci třídy někde kousíček v paměti, ale jakoukoliv košatou strukturu. Když si řeknu, že ho chci používat pro zápis, tak vždycky bude jenom jeden aktér v tom systému, který ho bude moct používat pro zápis a cílem je například, aby dvě vlákna nezapisovaly do stejného místo v paměti souběžně. Jo. V tu chvíli, já to když tak jenom ukážu, ať tam ty reference máme, v tu chvíli potřebujete nějaký datový typ, který je komplikovaný, který má dynamické alokace, takže jeden z těch takových datových typů je ten vektor, o kterém jsem už mluvil, takže jsme o něm mluvili, tak ho můžeme rovnou použít. Ve chvíli, kdy si vytvoříte nějakou proměnou, která bude v sobě zahrnovat vektor. Já tady použiju takový jednoduchý makro, který vám skutečně sestaví ten vektor z nějakých čísel. Jenom vám tady zkusím ukázat, že teda když to zapíšu, tak se to zkompiluje, jenom ten program tohle chvíli nic nedělá. A tenhle ten vektor já nemůžu sdílet pro zápis. No to znamená, pokud já si řeknu, že chci mít jeden pointer na něj, kde si řeknu, že chci pro zápis mít ten vektor, tak on si začne stěžovat. Je to velmi typická věc při prvních pokusech v Rustu a dlouho ještě potom,
že vy typicky napíšete takhle zlavý kód, který nebude fungovat, protože on vám řekne, že nemůže udělat tu referenci, která umí upravovat ten vektor, z toho důvodu, že vy jste neřekli, že ten vektor bude upravovat. Takže máte explicitně řečeno, co bude upravovat. Jo, nemáte, neřešíte const, jakože byste řekli, co se nebude upravovat, a naopak řešíte mute, řešíte, co se bude upravovat. Všechno v tom výchozím restu jinak je read-only. No a teďka, takhle je to takový jako divný, jo, protože vám to neukazuje skutečně, jak se programuje, až to maličko změníme, uděláme tady nějakou funkci, která bude upravovat něco, čemu dáme název třeba právě tady jako V jako vektor, bude to typu vektor, ale ve formě té mutable reference. A místo toho, aby jsme tady dělali to přiřazení, tak já si prostě řeknu dobře, tak já si zavolám tady tu funkci update. Předestírám, že potom můžete používat metody, můžete používat, že ten kód vypadá víceméně jako objektově orientovaný. V tom detailu teďka se o tom nebudeme bavit, že to nesplňuje jako všechny ty atributy objektově orientovaného jazyka. Tady si řeknete, že chcete vzít to Ačko a poslat to tomu updateu. Zase typicky Rust se bude na všechno možný stěžovat, protože vy jste neřekli na straně volajícího, takže kdo třeba jste někdy dělali v C++, tak vás to může překvapit. Na straně volajícího jste si neřekli, že chcete z toho udělat ten mutable odkaz, to si musíte říct. A v tu chvíli vy tady máte takovou jako drobnost, že není určený ten typ. Já vám to tady napíšu. Ono v drtivé většině případů to vypadá tak, že typy v Rustu uvádět nemusíte, ale někdy, když člověk píše minimální ukázku, tak se to bude trochu stěžovat. A teďka máme co ještě? Jo, tamhle to nemám. Tak tady zrovna nebudu muset. Nechte mě tady chvilku. Jo, tady si dáme i32, klasický integer, 4-bajtový, a máme hotovo. Ja. To znamená, já můžu zavolat update, update může modifikovat ten vektor. Musím tady mít ten mute a dokonce Rust je docela jako přísný, že vám dává vědět, aspoň warningama, když ten mute tam bude zbytečně. Jo, když tam nebude, tak vám dá error, že ho tam potřebuje. Napíše vám tady přímo, že ho tam můžete doplnit, kam ho můžete doplnit. Dá se na tom právě stavět potom další nástroje, které vám třeba pomůžou rychle doplňovat ty věci, které vy jste tam jako zapomněli, nebo rychle vám ukážou, že ten kód ještě není úplně jako ideální a že ještě nepůjde zkompilovat. V tuhle chvíli se tady bavíme o tom, že jsme někomu někam propůjčili, když se podíváte jenom na ten řádek 8, propůjčili tady ten vektor pro zápis. Propůjčili znamená, dali jsme mu na něj odkaz, dali jsme mu na něj referenci. Reference, co se týče implementace, je pointer, je to adresa v paměti. To znamená, volající dostane adresu v paměti na ten vektor. Na hranici funkcí, já jsem předtím tam udělal chybu, na hranici funkcí musíte za všech okolností vypsat ty datové typy, jaký ta funkce přijímá a co ta funkce vrací. Jo, takže tady, když není napsané, co vrací, tak víme, že nic nevrací. Je to taková povinnost, která slouží k tomu, aby ten kompilátor pak nebyl komplikovaný a pomalý. Takže na hranici funkcí to uvádíte. Tady třeba vidíte, že já jsem tady vůbec neuvedl, že to bude vektor i32. A když to tady přepíšu na třeba unsigned 32-bitový integer, tak vám to bude fungovat taky. Jo, kdo třeba píšete v nějakých jazycích typu, já nevím, JavaScript, Python, tak tam tolik neřešíte tyhle jako klasický počítačový datový typy, tak je potřeba si na to trošičku zvyknout, že to pořád je low-level jazyk, ale tímhle s tím způsobem vám to bude fungovat. Tady ta zajímavost na tom je ta, že on si potřebuje pro účely kompilace, protože vyrábí vám z toho jako optimalizovaný, ideálně teda optimalizovaný assembler, tak pro účely té kompilace on potřebuje vědět, co té funkci předává přesně za datový typ, jaká tam bude ta velikost a jak se budou generovat nějaké instrukce, které třeba počítají potom s těma typama, které se můžou lišit třeba pro ten unsigned a signed integer. Jo, to znamená, že jestliže tady nemáte na řádku 6 napsaný, jakýho typu je Ačko, tak stále ale v rámci té kompilace ten kompilátor potřebuje vědět, jakýho je typu.
Jo, akorát v tomhle tom případě vy chvilku potom voláte update. Update vyžaduje vektor i32. Vy jste tady napsali nějaký čísla. Oni nemají jako to, že by ty čísla rovnou byly i32. To jste viděli, že když tam přepíšu na U32, že se to taky domyslí správně. Takže on si z toho volání na řádku 8 vyvodí, že Ačko musí být přesně toho typu, který vidíte tady. Jo, to znamená vektor I32 v tomhle případě. No a abych vám tu ukázku udělal kompletní, aby vám to šlo dál, tak jedna věc je, když si propůjčím něco pro zápis, jestli si to můžu propůjčit pro zápis znova. Vzhledem k tomu, že to propůjčení pro zápis je na dobu volání té funkce, tak vlastně když doběhne ten řádek 8, tak už to propůjčení není platný, tudíž ten řádek 9 může proběhnout taky. Pokud byste si ale řekli, že chcete zapsat ten odkaz do nějaký jiný datové struktury, že si chcete vytvořit nějakou datovou strukturu, která ten odkaz bude držet dlouhodobě, tak už by vám tohle to třeba nefungovalo. Jo, já vám teďka nebudu na to dělat příklad, ať nám zůstává ten kód jednoduchý. Já vám tam spíš udělám pak ještě maličko jiný příklad na další typickou věc, která v tom Rustu funguje. Nicméně máte tady kód, který slouží k tomu, aby jsme na něm si mohli povídat o tom, jak to běží. Můžu to ukázat hned. Ta žádost byla, jestli můžu ukázat to, že nemůžu dvakrát předat nějakou datovou strukturu, nikoliv odkazem, jako to dělám teďka, ale hodnotou. Takže kdyby ten update přijímal, jo, můžeme to udělat takhle, kdyby přijímal vektor, tak je zajímavý na tom, že tohle to znamená předání hodnotou a v Rustu předání hodnotou znamená přesunutí move. Je to vlastnost toho jazyka, která je dobrá v tom, že umožňuje hodně dobře optimalizovat ten kód, protože všechny datové struktury, až na nějaké výjimky, kde si to musíte speciálně označit a přes pointery blokovat, všechny datové struktury v Rustu mají být postaveny tak, že když tu datovou strukturu vezmete v paměti a přesunete ji jinam, tak ona bude dál fungovat. To vám zakazuje nějaký takový jako self-reference, jo? Že kdybyste si do té datové struktury dali 100 bajtů jako buffer a pak nějaký pointery do toho, tak to by vám tady potom nefungovalo. Jo? Dá se to různě řešit, dá se to řešit i v rámci safe rustu, akorát budete muset používat indexy místo pointerové aritmetiky. Nicméně v tuhle chvíli teda ten kód by se musel volat tak, že předáte to Ačko a tady ve chvíli, kdy tu funkci zavoláte jednou, tak vlastně to funguje. Akorát ta funkce si převezme ten vektor jako takový, to znamená pod tou proměnou A už nic není. Jo, je důležitý si uvědomit, že na úrovni jazyka v době kompilace ten Rust ví, že v tom Ačku už nic není, to znamená, pokud chcete s tím Ačkem pracovat po druhý, tak on vám řekne, že to nejde a dokonce vám poradí, co s tím. Pokud bych to chtěl předat takým tím C-čkovým stylem klasickým, tak bych tam někde musel dát explicitně, že jsem vás kopírovat. Otázka zní, pokud bychom to chtěli předat tím C-čkovým způsobem, že bych musel explicitně říct, že se to má skopírovat, a když se podíváte do té chybové hlášky, tak on vám přesně říká, jak to udělat. On vám říká, že na tom řádku 8 máte dopsat clone, což je vlastně taková ta klasická deep copy datových struktur, že řeknete, chci mít tu věc ještě jednou v nový nezávislý kopii. Inkrementovat. Tady vlastně tím, že se generují ty kody těch funkcí zvlášť, pokud nezapnete nějakou jako extra optimalizaci, tak on neví, jak je velký. To znamená, že vám tam musí zavést tu kontrolu zaběhu. Jo, když si dáme tady něco takového. A teďka musíme dát jenom jeden. Tak tady jenom si stěžuje warningem, že to není potřeba.
A tady si stěžuje, že pro ten zápis musím označit ten mute. Kdybyste se tím zabývali víc, tak pak zjistíte, že mute znamená maličko něco jiného uproměný, maličko něco jiného v tom odkazu. Tady nechci zabírat do detailů. Mimo jiné, ten zelený running znamená, že teda se to podařilo zkompilovat a spustit. To znamená, tohle to už je věc, která nebyla možná ohlídat při kompilaci, protože v rámci kompilace toho updateu není tam ta informace o velikosti toho vektoru. Museli byste mít pole pevné velikosti, tam by to bylo v době kompilace. Tady ovšem je to teda zaběhu. A zaběhu vlastně ve chvíli, kdy se dostáváte do stavu, kdy ten program není v pořádku a dělá něco, co nemá dělat, tak se za nejlepší řešení takové situace považuje pád programu. Pokud se pohybujete v tom vývoji těch bezpečných řešení, tak to znáte. Pokud ne, může to být pro vás lehce neintuitivní, že pád programu je dobře, ale pád programu je dobře z toho důvodu, že pokud program je v nekonzistentním nějakém stavu, tak pokud je to nějaká databázová aplikace, tak může třeba omylem potom udělat nějaký nevhodný změny databázy. Pokud je to ABS-ko v autě, tak může omylem natvrdo zabrzdit. Jo, zatímco ve chvíli, kdy ten program spadne, tak se spustí nějaká systémová obsluha té situace, že ten program je jako out, že prostě už jako není, a můžete vyřešit, aby se vám tyhle ty věci právě nestávaly. Já jsem chtěl ukázat ještě jednu věc k tomu, jo, protože my jsme tam měli v jednu chvíli vlastně mutable ten vektor, který jsme předávali. Jo, modelově řeknu tady, ať se s tím příliš netrápíme, že x bude teda ten mutable odkaz na to Ačko, což mimochodem vám tady teďka udělá nějaký problém. Musíte mít teda mutable Ačko, abyste mohli mít mutable odkaz. Potom můžete občas narazit na to, že to, co vám říkám, vypadá, že není pravda, protože za určitých okolností ten raz dokáže maličko švindlovat. Neřeší vždycky to použití jakoby do konce bloku, pokud to může pro vás našvindlovat tak, aby to fungovalo a bylo to bezpečný. Takže v tom případě třeba tady máme jakoby mutable odkaz, tudíž nejde udělat move. Tudíž by to mělo jakoby spadnout při kompilaci. Kompilace tady nepadá, ale zkusme si třeba přes výpis, který může vypadat nějak takhle. Tam vypsat to X-ko. A v tu chvíli zjistíte, že teď se vám to projeví. Teprve, že ve chvíli chcete skutečně tady ten odkaz mít, skutečně s ním pracovat, tak nemůžete mezi tím provést ten move. Jo, protože tím přestává Ačko existovat a tím přestává odkaz na Ačko být platný. Tohle je ten mechanismus, který vám dokáže zařídit jak v jednovláknové aplikaci, tak ve vícevláknové aplikaci, že tam nebudou ty nekorektní přístupy do paměti. Vzhledem k času zmíním, že to, co se vám zároveň daří úplně vymítit, je něco, čemu se v tom světě třeba C-čka, C++ říká undefined behavior. To znamená, že máte kód, který funguje, který perfektně vykonává tu práci, co má vykonávat při nějakém testování, nebo nemusí, ale není garantovaný, že takhle je to v tom jazyce v pořádku. Jo, takže vy můžete dostat novou verzi kompilátoru a začne to padat. Nebo to začne dělat něco jiného, než má. A ty undefined behaviors je velice těžký třeba v C++ odchytit, aby v tom programu žádný nebyly, aby ten program byl jako takový celý korektní. Zatímco v Rustu tohle to platí pro každý program, který v sobě nemá unsafe code. A platí to pro každý program, kde si ten unsafe code ohlídáte, aby byl korektní. A budete ho tam mít relativně málo. Rust má generika, takže dokáže jako s tím pracovat. Takže tímhle s tím způsobem máte jít. Abych to douzavřel ze své strany, bude tam ještě šance třeba na nějaký dotaz v rámci jako drobného přetažení, který mi bylo povoleno. Vy ve chvíli, kdy budete spolupracovat, budete sdílet data mezi vláknama, tak na rozdíl od jiných jazyků, i když i C++ k tomu teďka se snaží přecházet, tak ty sdílené data, který nemůžete ze dvou vláken mít ty dva samostatné odkazy pro zápis,
tak oni se chrání mutexem, akorát ta ochrana mutexem v Rustu vypadá tak, že vy celý ty data zabalíte do toho objektu, toho mutexu. To znamená, že vlastně ten mutex jako takový, ve chvíli, kdy řeknete, chci zamknout ty data, tak vám vrací objekt, který vám ty data zpřístupňuje. To znamená, mutex je zamčený, data jsou zpřístupněný. Mutex není zamčený, nemáte ten objekt, nemáte mechanismus, jak v tom jazyce zapsat přístup k těm datům. To znamená, nemůžete k ním chybně přistoupit. Jo, to je vlastně ten mechanismus, který potom si můžete nastudovat podrobněji, tak jenom abyste věděli, jakým směrem se vydává tady ten vývoj. Tak, zeptám se nějaké poslední dotazy, které se dají odpovědět krátce. Jo, dotaz zní, jestli lze z Rustu snadno volat C++kový kód, včetně šablon a všech tady těch vlastností, tak podobně jako z jiných jazyků, to není snadný z C++ tyhle věci volat. Nejjednodušší způsob je opravdu tomu dát nějaký interface, který je C-škovský a chovat se k tomu jako k C-čku. A ještě byl jeden dotaz. Tady, jak je to se správou dependencí? Je tam nějaká obdoba popu a takových věcí, možnost mít vlastní hostování, balíčku a podobně? Díky. Jo, co se týče správy závislostí, tak jako když začnu používat Rust, tak je to takovým tím jednoduchým způsobem, jako v Pythonu, prostě stahují se balíčky z internetu, závislosti se řeší tady tím jako jednoduchým způsobem. Je možný si to překonfigurovat a nastavit si to pro sebe tak, abych měl jenom svoje vlastní zdroje balíčků, abych to měl právě zabezpečený. A je to jedna z věcí, který musí řešit právě i ten Ferrosyn, aby ten Rust připravil, aby se dal rovnou používat v tom průmyslu. Aby to nebylo, že já si to jdu teďka konfigurovat, ale aby to bylo připravené do toho průmyslu k tomu okamžitému použití. Takže to základní použití je v tomhle tom stejně hloupý a stejně jednoduchý jako v Pythonu a kdekoliv jinde. Tak děkuju za dotazy, děkuju za pozornost. Kdybyste chtěli cokoliv dalšího, já budu někde dole k dispozici u stánku, takže není problém se potkat, pobavit se. A díky moc.